dnem 8. května 2010 jmenují do hodnosti brigádního generála veterán druhé světové války, plukovník Alexander Weyer. Plukovník Jaroslav Klemeš. Národní vojenský představitel České republiky u vrchního velitelství spojeneckých sil v Evropě, brigádní generál Petr Pavel. Při jmenování na generálské hodnosti nebo povýšení té generálské hodnosti. Já myslím, že to berete všichni jako vážnou věc, že jste si plně vědomi toho, že to je nejvyšší vojenská policejní hodnost, jakou před sebou máte, a že také tu zodpovědnost, která z toho plně vnímáte, cítíte. Jsem velmi rád, že se tento slavnostní akt odehrává právě dnešní den, 65. výročí skončení druhé světové války, které myslím, že letos v České republice oslavujeme důstojně a vážně. Pro nás všechny je to z profesionálního i osobního hlediska významná událost. Vnímáme ji jako čest a vnímáme ji zároveň jako závazek odpovědnosti.